Paní ředitelko, máme po zápise do mateřských škol. Jak to v tuto chvíli vypadá? Kolik máte dětí? Tak v současné chvíli máme 24 dětí přijatých a vzhledem k tomu, že nám 30 dětí odchází do školy, tak nabízíme ještě volná místečka. Takže kdyby někdo chtěl, může klidně přijít. Děti od 2,5 let jsme ochotní přibrat do školky a přivítat je mezi našimi kamarády. Maličko ještě všichni samozřejmě víme, ale přece jen připomeňte, co jednotlivé školky nabízí. Tak, pracoviště tady pohádky, to je Boženy Němcový, tak tady hlavně je školka těch zdravých dětí, kdy teda je základem hlavně práce na projektech a v projektech. Hlavním naším projektem je projekt Malý zahradník, kdy teda opravdu zahradničíme velkým. No a co se týče mateřské školy Na pilíři, barevné školky, tam bych vypíchla hlavně třídu speciální, kdy teda děti se svými specifickými potřebami mají možnost do této třídy se přihlásit a je na to kladen velký důraz a pomoc těm dětem. V případě, že se vlastně ty děti nepřihlásí, těch 6 zbývajících, jak jste sama říkala, že těch 6 míst ještě zbývá, bude nějaká změna, bude se to nějak řešit? Myslím si, že ne, že tak, jak jsem na to koukala, jak jsem prohlížela všechny materiály, takže by se nemělo dojít k nějaké velké změně, že by mělo zůstat vše při starém.